Ahoj Tome. Ahoj Míšo. Já bych se s tebou chtěla dneska pobavit o tvém projektu, o tom, co ty děláš, protože já jsem slyšela něco ohledně plavání, že děláš. Já jsem závodně plavala kdysi, takže k tomu mám takovej přístup a zkušenosti nějaký, ale vím, že ty jsi šel takovou úplně jinou cestou, tak to by mě zajímalo. Můžeš mi o tom něco říct? Můžu ti něco říct. Já jsem se k plavání, nebo k výuce plavání dostal tak, že jsem se to nejdřív sám potřeboval naučit. Já jsem nějak byl schopný plavat, ale byla to pro mě hrozná dřina a nějak se to nelepšilo. A zjistil jsem, že když bych plaval tak, jak jsem plaval doteď, že se nikam neposunu, tak jsem hledal nějaký jiný způsob, jak se to naučit. Našel jsem metodu Total Immersion, která mě hodně oslovila. Tak jsem si to začal učit podle toho, co jsem si přečet u nich na stránkách nebo podle knížky. Zjistil jsem, že ten pocit z plavání, který mám, je úplně jiný. Se mi to plave dobře, jsem potom i zrychloval a líbilo se mi to natolik, že jsem to chtěl i předávat dál. Takže to, co teď dělám. Děkuji moc. Prosím, jak se jmenuje ta metoda? Metoda je Total Immersion. Pochází ze Spojených států, je to už z roku 89. Zakladatel Terry Laughlin, který vlastně v podstatě ten hlavní princip je, že učíme lidi plavat jako ryby. Ryba, ideální plavec, má na to perfektní tělo, je 10x rychlejší než nejrychlejší člověk, tak se snažíme tady ty principy, které používá ryba, používat i pro člověka. Takže když bych já si řekla, chci se naučit plavat a našla bych si tvoji metodu, tak jakým způsobem budeme začínat? Co je to první, co je startem pro tuhletu metodu? Neumím plavat. Mm-hmm. Já to plavání učím v takových třech krocích, řekněme, o třech stupínkcích, které na sebe navazují. To první, pro mě nejdůležitější, nejzásadnější je v té vodě se cítit dobře. Pohodlí ve vodě, to mi přijde klíčový na to, aby jsme fakt mohli dobře plavat, protože mám pocit, že všichni v té vodě bojují. Že i co znám lidi, kteří 10 let plavali třeba závodně, tak prostě mi říkají, že i po té době se v té vodě necítí dobře, že prostě bojujou. A to mi přijde, že to je základ, který chybí a který je tam nutný, takže první v té vodě se cítí dobře, pohodlně, příjemně. Potom poloha těla, taková, aby nás to co nejméně brzdilo, protože tím, jak se plave v vodě, která je hustá, tak tohle má veliký význam. A třetí, pohon. Chceme pohon, stejně jako ryby plavou celým tělem, tak taky, ať to vychází ze středu těla. To je pro mě hodně zajímavé, protože jak já jsem vlastně od 6 let plavala závodně, tak si to, jako to, co mi říkáš, jako nedovedu představit, moc by mě to zajímalo. Takže když bych já k tobě přišla, teď jsi mi vysvětlil ty 3 kroky základní, tak co by bylo takové to úvodní, abych já se cítila s tebou v bezpečí, abych věděla, že mě to naučíš? Co bys mi řekla jako první věc? Asi nerozumím teď otázku. Já se chci naučit plavat a ty jsi mi vysvětlil ty 3 kroky, tak čím začneme? Co bude v té vodě pro mě to první? Záleží, jak na tom budeš. Buď už něco málo plaveš a dáváš hlavu do vody, pokud tohle je případ, tak bychom začali těma cvičíma, kdy se lehá na vodu, uvolňuje se, zvykáš si, jak to tělo se tam chová. Pokud si vyloženě neplaveš nebo plaveš jako paní Radová s hlavou nad hladinou, tak bychom si stoupli ke stěně bazénu a postupně svým tempem dávali hlavu do vody, aby si zvykla, že hlava je ve vodě, že se do vody vydechuje. A když by se tohle zvládlo, tak by se navázalo tím splýváním a pak takhle dalšíma cvičeníma, které vlastně by měly krok za krokem vést k tomu konkrétnímu stylu. A když bych chtěla opravdu s tebou zažít tady tuhle cestu, kde tě najdu? Jak se můžu k tobě dostat? Mám webové stránky Totální plavání, je to www.totálníplavání.cz. Tam jsou termíny kurzů, jsou tam další materiály, které je možné si buď zdarma přečíst na webu nebo objednat si e-mailový minikurs, který je zdarma. Případně pokud nebudeš chtít na kurz, tak jsou tam i výukový videa, že se dá nacvičovat podle těch videí samostatně. Takže jsou 2 možnosti, buď přijít na kurz a být osobně se mnou, anebo si koupit video a plavat sama podle toho videa. Rozumím, řekněme, že jsem ten první případ, že chci s tebou se osobně potkat. Kde děláš tyhle ty výukové kurzy?
Kurzy jsou nejčastěji jednodenní a nejčastěji v Praze, a když jsem v Praze, tak je to na Olšance, v hotelu Olšanka, kde je výborný bazén a to je pěkně mělký, takže na tu výuku je to dobrý, navíc zázemí tam máme příjemný, takže jednodenní kurzy pražský jsou tam. Občas jedují různě po republice, teď už mnohem míň, ale párkrát ještě za rok jedu do Brna. A v podstatě už teď jenom ta Praha. A pak máme ještě, letos jsme měli třikrát týdenní soustředění u moře. My jsme byli v květnu a v září, v květnu jeden týden, v září dva týdny, že jsme vlastně týden se věnovali plavání. Vždycky to bylo tak, že dopoledne dvě hodiny výuky, odpoledne dvě hodiny výuky. Taková aktivní dovolená v příjemném prostředí. Tak to je moc fajn, děkuju. A pak jsem ten druhý případ. Chci se prostě, třeba jsem úplně hodně z dálky a do Prahy kvůli tomu nepojedu, ale chci se naučit. Takže si u tebe na stránkách stáhnu nějakou, nějaký, jak jsi říkal, to výukový. A jak se to vlastně můžu učit, když chci být v té vodě a zároveň se chci dívat, jak to mám dělat? Je dobrý si se s těma materiálama seznámit, který vlastně jsou ty výukový. Ideálně si zapamatovat. Zřejmě si nezapamatuje všechno, tak počítat s tím, že to není na jednu návštěvu bazénu a hned budeš umět kraul nebo prsa kompletně a parádně. Takže postupně se na ty videa koukat, sledovat, co se tam říká, co je důležitý, zkoušet to sama ve vodě. Pak jsou k tomu i doprovodný materiály, které se dají vytisknout a dají se třeba vzít k vodě, že si nemusíme úplně všechno pamatovat a dá se jet podle těch vytištěných materiálů. Tak to je úplně fajn. A ještě mě asi napadá poslední otázka. Když se vlastně rozhodnu i tímhletím nebo tímhletím způsobem, tak říkal si www.totalniplavani.cz, tak tam bych tě našla. Mám možnosti asi napsat, když bych nevěděla, i nějaký mail, případně se třeba s tebou nějak spojit. A v podstatě já, když se teďka rozhodnu, tak na těch stránkách najdu všechny ten materiál a můžu se do toho pustit hnedka, nebo je to něco, co teďka připravuješ? Na stránkách už jsou materiály, které když chceš, můžeš rovnou začít se do toho pustit. Nicméně připravuju teďka online kurz, který je zaměřený na úplný neplavce, to znamená lidi, kteří buď vůbec neplavou, nebo mají prostě nějaký blok z vody a potřebují si projít těma úplně úvodníma věcma, když si potřebují dát hlavu do vody, být tam v pohodě, položit se na tu vodu, vnímat to své tělo tam, tak připravu online trénink, který bude k dispozici od 7. ledna. My jsme v shodou okolností včera měli kurz pro neplavce a to je ten kurz, který bude potom zpracovaný a ty materiály použitý přesně pro ten úvodní kurz. To je jeden materiál a pak chystám typu zhruba v březnu bych chtěl dát kompletní online novej kurz na kraul. Takže tady ty dva materiály si připravujou, nicméně jsou tam nějaký materiály starší. A pak je možný si objednat e-mailový minikurs, který je zdarma, kde zase ty základy jsou popsaný taky. Takže už rovnou je možný začít i s tím, co už teď je. Moc děkuju. A úplně poslední otázka na závěr. Pro koho je vlastně určený ten tvůj kurz nebo ty tvoje materiály? Myslím tím věk, jestli je to třeba od 5 let nebo radši, když už je ten člověk dospělejší a po jakou hranici? Já se zaměřuju na výuku dospělých, protože to jsou věci takové, aby ty lidi se byli schopni na to soustředit. Pro dítě mi přijde lepší, když je s někým ve vodě, spíš kopíruje toho dospělého nebo toho kamaráda třeba a je s ním dlouhodobě. Že to dítě mi přijde, že potřebuje furt jakoby vést a být tam s ním. Když to dospělej je schopný se soustředit na to, co dělá, je schopný sám postupovat podle těch materiálů, je schopný si sám dát zpětnou vazbu. Takže jak ty mají živý kurzy, tak ty videokurzy jsou cílený hlavně na dospělý. A pak už je jedno, jestli ti je 15 nebo 75. Prostě pokud máš chuť se naučit plavat, tak je možný i podle toho.
Bezva, já ti moc děkuji za tenhle krásný rozhovor, protože si mi vlastně vůbec jsem nevěděla, že nějaká metoda taková existuje. Pak jsem se vlastně dozvěděla, pro koho je určený, co si na tvých stránkách mohu vlastně vyzkoušet, podívat se a jak to mohu aplikovat. Takže přátelé, pokud hledáte místo, kde se chcete naučit opravdu dobře plavat a metodu, která je, jak říkal Tom, já jsem ji neznala, ale je tady vlastně takovou jinou metodou, než to, co nás učili nebo učí ve školách, tak určitě se podívejte na www.totalniplavani.cz a Tom je vám k dispozici kdykoliv. Tak neváhejte a podívejte se. Mějte se hezky a nashledanou. Díky moc a nashle.